A kdybych mohl poprosit o jako delší tón, šlo by to? Jak to? Jako delší trošku, jestli by byl. Asi opak jako To musí jako přerušovat, aby ta... Jo. Já vím, no, ale když by jeden nepřerušil, tak jedu, jo. Kdybych mohl poprosit o jako delší tón. Já vím, no, ale když by jeden nepřerušil, tak jedu, jo.